Tak já se zeptám, co vás motivuje? K čemu ale? K životu. Ježíš, k životu, to je úplně jednoduchý. Já v Facebooku říkám fakt Bůh a mám radši metodu face to face, to znamená komunikace s lidmi je naprosto úžasná, ta mě motivuje vždycky znova a znova. Když já potkáte paní, která nese meruňky a vy se jí zeptáte, kde je koupila, ona vám za rok na radnici policajtovi přinese meruňky, tak to jsou takový zážitky, který člověk nezapomene na celý život. Prostě z lidí ty lidský příběhy, kdybych uměl, což neumím psát a dělal si záznamy, tak napíšu obrovský bestseller o osudech lidí, který jsem za těch 25 let slyšel. To je, jsou úžasné věci. Tak se zeptám, jestli jako v práci senátora zažíváte nějaký dilemata? No, dilemata v práci senátora zažívám stále. Ve chvíli, kdy jsou na stole evropské směrnice a nařízení, tak to jsou vždycky dilemata, jestli mám jít pryč, nebo jestli to mám vydržet. Takže proto aspoň nehlasuju. Teďka točíme už minutu 20 vteřin a vy jste si ještě nepotáhnul. No já jsem nechtěl, no, protože jsem tam nechtěl mít nevhodný závěr, který by mohl někdo zkritizovat. A taky už mám vajgla pěknýho. Mě to aj vyhořelo za tu dobu. Vidíte, ty cigarety podle evropské směrnice mají zasnout, když se nekouří. A nezasínají. A ještě se zeptám, to jenom byla odbočka, ještě se zeptám na to téma, jak jinak. No jak jinak, to je právě já celý den tady přemýšlím o tom, o čem je konference, jak zůstat déle doma. Jedno vysvětlení, že si nechá od doktora napsat neschopenku a tím může zůstat déle doma, protože doktor ji rád napíše, to se tak běžně dělá. Druhá možnost je, že bude stále těhotná, to znamená, že bude stále doma díky dlouhodobé mateřské dovolené v České republice, ale já si spíš myslím, že je to na šťastné stáří, kde je tedy velká nevyváženost genderová, protože ženy nás přežívají v průměru o 5 let, nikdo to zatím nevysvětlil, nevím, jestli tato konference to vysvětlí. A pořád si stěžují a přitom většinou po nás dědějí. A ty se zeptám ještě, jak vy to děláte jinak? Já dělám teda všechno skoro úplně jinak než všichni ostatní lidi a to je jediné, co mě udržuje při životě. Děkuju.